Liberec má za sebou historicky první traktoriádu. Majitelé stařičkých i po domácku postavených speciálů předvedli tisícovce diváků mnohdy velmi dramatickou podívanou. Naštěstí se všechny karamboly obešly bez zraněných. Trošku v nás zatrnulo. No, ve mně taky. Jo, to se stane, když závodníka po trati žene adrenalin burcovaný tisícovkou diváků a možná i hecováním před startem. Rychlost? No, tak asi 90, no, měřená. Ne. Jo? Pojedete kudlu? Pojedu. Měl jsem strach, že se utopí a dobrý, tak měl takhle hlavu. A hezký bylo, že ty lidi mu šli pomoct hned. Tak jsem to trošku čekala, jsem viděla, jak pán jede trošku rychlejc. Tak až jsme se báli, aby se mu nestalo. Ale závody pokračují efektně. Rozbít je potřeba ještě další stroje. Motor z Fiatu, zadní náprava je z polského Žuka. Tak jsem nasál vodu. Pro dnešek konec, bohužel, no. Za volanty byly i ženy, ty předvedly divákům klidnou a soustředěnou jízdu. A respekt si získal tento krasavec z roku 1918 se setrvačníkem. Mohl by být pýchou technického muzea, ale podle majitele má prý na věčný odpočinek ještě čas.